Tak, dobré ráno. Máme tady třetí dobré den. Dobré ráno. Máme tady třetí den z cestování po Portugalsku. Dneska jsme začali cestovat ve středním Portugalsku a nacházíme se ve městě Aveiro, což je město, které se přezdívá jako portugalský Benátky a je známý tím, že tady jsou vodní kanály, po kterých se prohánějí lodě Moliseiros, což jsou vlastně lodě, které v minulosti se používaly na vylovení chaluch, prostě tady z moře, protože tady jsme nedaleko oceánu a ty lodě vypadají takhle. A jak jsem říkal, že se město přezdívá portugalský Benátky, tak tady přesně můžete vidět proč. Takhle všude po městě jsou takovýhle vodní kanály. Nejsou tak veliký jako v Benátkách Itálii, ale vypadá to tady teda krásně. Všude kolem toho kanálu jsou secesní domy a my si tady projdeme celé město. My jsme si přivstali dneska už zase v 6 hodin, aby jsme tady byli. Teďka jsme jeli asi hodinu z toho Guamareš, kde jsme bydleli včera. A teďka máme téměř celé město pro sebe. A takhle nádherně vypadají ty lodičky, takhle je krásně vyzdobený. A vlastně jsou takhle veliký. Tohle město v minulosti bylo známý tím, že to byl vlastně ohromný přístav. A dneska už tady je sice takový menší přístav, protože kdysi nějakým 17. století tady byla ohromná bouře, která přinesla písek z oceánu normálně a naplavila tady takovou dunu nedaleko za město, takže ten přístav vlastně pak zaniknul, jelikož vlastně už neměli tu možnost vlastně se dostat na ten oceán, tak kvůli tomu to zaniklo potom. Tohle všechno je ten hlavní kanál a tamhle vlastně tamhle tím směrem dozadu, tam už je pak oceán. Kdybyste se chtěli projet na jakýkoliv lodi, tak tady vás budou nahánět různý společnosti. Každá ta cesta trvá kolem 45 minut, tady mají napsaný na tom a stojí to někde kolem 10 euro. A taky tady jsou nádherný všude ty detaily na těch domkách, ta portugalská architektura je fakt nádherná. Prostě všude je takhle výzdoba těch azulejos. A mají to všude tak do modro-bíla tady hodně, jelikož to máš takovým tom morským stylu. Tady jsme se shodli s Verčou, jsme tady nějakých asi 20 minut, půl hodiny, a jsme se shodli, že se nám tady zatím líbí ze všeho nejvíc. Je to tady fakt nádherný, je to tady hlavně strašně klidný, jak jsme tady brzo, tak tady ještě nejsou žádný lidi. A takhle vypadá prostě celý městečko, takhle krásně vyzdobený baráky. Tady v Aveiru mají takovou delikatesu, což je pradávnej takový recept od jeptišek a jmenuje se to ovos moles, což jsou doslova měkký vejce a ty jsou obalený v cukru a je to vždycky ve tvaru nějakého sudu nebo ryby prostě a mělo by to být tady nějaká místní delikatesa, tak já jsem říkal, že to vyzkoušíme, když to někde najdem. I takhle na chodníku můžete vidět, jak je všechno jenom v moři. My se zastavujeme u každého druhého baráčku, tady prostě na každé ulici vždycky vidíme něco, co vypadá takhle a prostě se tam vždycky zastavíme, že jdeme fotit a pak vždycky máme nějakou trasu a vždycky z ní sejdeme. Tak tohle je to ovos moles, což jsou ty měkký vejce ovalený v cukru, to vajíčko tam je takhle vidět a tohle je ten pradávnej recept od jeptišek, tak to jdeme ochutnat. Tak to zkus. Ježišmarja, to vypadá hrozně. Tak co, první dojem? Mám to vůbec jíst? To je takový sladký vaječný žloudek. Fuj, no tak to si dávat nebudu. No musíš ochutnat. Není to dobrý. Kecáš. Trošku to chutná jako český větrník. Jo, tak jestli to chutná jako větrník, tak to mi bude chutnat, protože větrníkem mi nebudu myšlit. Co mi připomíná český větrník. Verče má trošku jiný. Já mám mušli. No má takovou mušli, já měl takový sud. Tak dobrou chuť. Tak jako větrník to fakt nechutná. Je to sladký jak cicek. No,
Jako, že by se to dala podruhý, to pak ne. Nějaký ovoz. No a ten žloudek je úplně takhle, to vypadá fakt úplně jak žloudek z vajíčka, to je prostě žloudek, já nevím, jak to je uvařený. A je prostě, jak to je obalený v cukru, jak je to sladký žloudek, prostě jenom. Upečený to bude, no. Zkouška, no. Tak a my teďka se pojedeme podívat na pláž, která se jmenuje Costa Nova a nachází se tady asi 15 minut tady od toho města Aveiro a měly by tam být krásný barevný domky. Tak kvůli tomu tam jedeme, je tam ohromná pláž, na který strávíme téměř celý den. Tak my jsme dorazili tady na promenádu na tý Costa Nova, nedaleko toho Aveira, který se nachází tamhle takhle za takovou deltou vody. A vlastně důvod, proč jsme sem přijeli, tak je tady ohromná pláž, na kterou půjdeme potom a nacházejí se tady ty nádherné baráčky. No a tohle je přesně ten důvod, proč jsme sem přijeli. Protože to tady je prostě takhle nádherný. Ale ty baráky jsou prostě úplně všude, že to není jenom promenáda. Ale je to prostě všude jako v tom městečku. Tohle je potřeba. Jakou máš ty? Nějakou oříškovou. S čokoládou. A nezapomeňte se podívat na naše Instagramy, abyste viděli fotky tady těch nádherných baráčků. Verča jich má strašně moc a jsou všechny strašně moc pěkný. Tak se na to podívejte. Teď si tady Veruna užívá zmrzku. Jdeme pomalu zpátky k autu, tam se převlíkneme a půjdeme se podívat na naši první portugalskou pláž tady na tom našem road tripu. Prvé u moře, v tomhle případě teda u oceánu, protože tady na té straně je vlastně Atlantický oceán a prej má být strašně ledovej, tak to jdeme vyzkoušet. A to je ledový! To je ledový, viď? Jáso! Tak jdeme dál? Jedeme asi dál, prej. Kam jdeme teď? Jedeme do Coimbry. Tak máme to nějakých posledních 20 km na hotel. Teď jsme si udělali malou zastávku na benzince a jedeme dál. Už je 29 stupňů, je strašný vedro. Jsme dorazili do dalšího města, tohle město se jmenuje Coimbra a konečně jsme se ubytovali na hotelu. Jsme na hotelu! Už jsme tu! Blázen. Jsme na dalším Ibizu, jako ostatní vždycky, a tenhle nás vyšel na 1700 na noc, za nás oba s jídlem. A ještě jsme museli připlácet 6 euro, ale ten rozdíl je markantní. Tohle je nejhezčí hotel zatím, na kterém jsme byli. Co se týče Ibizu. 6 euro jsme připlácili jenom za to přece. Za auto, no. Snídaní je zahrnuto. A ještě tady máme takhle koupelnu ohromnou. Takže za nějakých 1700 za nás oba si myslím, že to je úplně super. My si dáme malou pauzu, protože jsme docela takový rozpálený z toho sluníčka z té pláže a půjdeme se podívat pak, co je to hodně vidět. Jsou hodně červený. A půjdeme se podívat tady na místní univerzitu, což je nejstarší univerzita v celém Portugalsku. My se nacházíme teda v Coimbře. Vylezli jsme z hotelu po naší malý pauze a je tady teda vedro, je tady takových 30 stupňů, úplně na sobě cítíme to teplo. Jak to je rozpálený to město. A tamhle pak půjdeme nahoru, my se teďka tady tady podívat dáme takhle dozadu a udělat si fotku takhle starého města. A tamhle pak půjdeme nahoru. Se projít ty uličky. A ještě co se týče hotelu, jak jsem říkal, tak ta cena je super, lokalita je super a já vám vlastně můžu ukázat, že vlastně tamhle je takhle to staré město a na
náš hotel je vlastně tamhle to je náš hotel, takže vlastně jenom nějakých 5 minut procházky prostě do starého města, nádherný. Coimbra je sice o hodně hezčí, než jsem si myslel, nebo zatím to přečilo očekávání, ale to, co se mi tady na to nelíbí, je to, že musíme film stepat do kopce. Tady takovýhle kopce, to je jak v Bergamu. Takovýhle uličky, to jsou všude. My se nacházíme tady na vrcholu Coimbry a vlastně tady to takhle, tady to náměstíčko za mnou, nebo tady ta plaza, je nejstarší univerzita v celém Portugalsku. A to už tady je od roku 1290 a tamhle ta zvonice, kdykoliv zazvoní, tak to neznamená něco, jako když to zvoní třeba v kostele, ale znamená to to, že vlastně oni svolávají ty studenty k přednáškám. Coimbra je známá tím, že je to univerzitní město, ale v minulosti vlastně ta univerzita všech s těma všema kolejema byla přesunuta do Lisabonu, ale to se nelíbilo pak církvi, nebo ty intelektuálové, kteří tam přišli, tak to se nelíbilo církvi a těm králům v té době, tak to poslali všechno zpátky do Coimbry. A Coimbra byla v minulosti dokonce i hlavní město, ale to pak králové rozhodli taky, že hlavní město bude Lisabon, takže to taky změnili. A dneska to vypadá tady takhle. Co jsi to zase koupila? Okay. Tak to je hodně hustý. Mňam. Frozen yogurt. Máme tam ty oříšky, mandle, kiwi, melon a ještě ty další oříšky, to jsou slunečnicový. Jak to ochutnej. Je to dobrý. Ty jo, koukej, ta výplň toho. Ty jo. Verča a chemie. Tohle takhle je klasický Portugalsko. Tohle je mazec. Tak to nechápu. Tak a já vám ukážu, jak tady vypadají tady ty typické uličky tady v Coimbře. Takhle. Tohle zrovna ne, ale jinak takovýhlema uličkama normálně jezdí auta. Ty jsme viděli dokonce i autobusy takovouhle malou. To já si myslím, že tohle normálně taky jede, hele. Myslíš, že tady to by taky pojeli auta? Na 100%? Asi jo, ne. Ten mazec. Takhle prostě takovýhle uličky, oni to projíždějí automa. Tak a my končíme dnešní den tady v Coimbře. No. No. A zítra jedeme do městečka Obidos, možná do Fátimy a pojedeme do Peniš. Měli jsme moc dobrou večeři. Bylo to úplně super, viď? Za 22 liber. Ani ne vlastně, teď to bylo levnější, když jsme nechali dýško. Kolik to stalo? 22? 22 50, ne? To je jedno. Za 20 liber, prostě 10 na jedno. Tři piva. Prostě a to jsme měli, biftek, tři piva a kuře. Tyjo, tady Portugalsko je fakt levný. A fazolky a salát. Takže, salát, takže pokud někdy budete chtít jít na nějakou hezkou dovolenou, kde je prostě kultura. A do restaurace. Tamhle na konci. Tamhle vzadu úplně. Když někde budete chtít jít prostě někam po Evropě, což je teoreticky blízko, kde je teplo, máte tady spoustu historie, takovýhlech nádherných baráků a měst prostě. A je tady hlavně levno, tak jeďte do Portugalska. Za nás to můžeme asi doporučit, ne? Co?
A ještě jen taková rychlovka, ještě než půjdeme teda spát, tak vlastně ten hotel Ibis je tady takhle na té hlavní třídě, hnedka takhle u řeky, řeka je vlastně tamhle, a vlastně centrum, a nevím, jestli to uvidíte, tak tamhle jak jsou ty semafory vzadu, tak tam hnedka doprava, což je asi 5 minut. Takže máte krásný hotel přímo v centru za super prachy. Takže to je takový tip ode mě. Dobré ráno. Ahoj. Tak dneska pokračujeme na naší cestě Portugalskem a jsme ve středním Portugalsku teďka už a přijeli jsme se podívat na město Fátima, což je jedno z nejznámějších poutních míst tady v Portugalsku a je to jedno z nejznámějších poutních míst v celé Evropě. A po cestě sem jsme dokonce viděli i dvě jeptišky, takže to bude takový jiný. My jsme sem přijeli se podívat tady na to, na tu hlavní atrakci ve Fátimě, což je vlastně tady to. Okay, já vám řeknu něco málo, co se tady stalo, akorát, že já to mám napsaný v telefonu, jelikož to je na mě trošku moc. Takže Fátima, tohle město vlastně v minulosti byla pouze jenom chudá vesnice a dnes je to jedno z nejznámějších poutních míst, jak jsem říkal, v celém Portugalsku a v celé Evropě. Často tady znějí tady chorály a zvony prostě tady z těch klášterů a to vlastně svolává všechny ty věřící k modlitbám. Co se tady ale stalo? Tak vlastně 13. května v roce 1917 se tady zjevila Panna Marie třem takovým malým pasáčkům, později ale dva z nich zemřeli a třetí žila potom jako jeptiška v Coimbře. A potom zase v říjnu několik let na to se tady tisícům lidí zjevil takový sluneční zázrak a všichni ty lidi, kteří to vlastně viděli, ten zázrak, tak vlastně se vyléčili. Veškerý nemoci, co měli, tak je to vyléčilo a vlastně kvůli tomu to místo začalo být poutní místo, takže všichni věřící sem začali jezdit, protože začali věřit v to, že tady jsou takhle ty síly. My jsme tady teďka v 9 hodin ráno, protože jsme vyjeli z Coimbry už brzo ráno, dneska kolem už nějak 7:30. Stávali jsme totiž v 6 hodin, aby jsme toho zase stihli co nejvíc, protože dneska tady v tom středním Portugalsku budeme navštěvovat strašně moc míst a já vám chci ukázat, jak vlastně celý ten areál prostě takhle vypadá. Je to tady strašně ohromný a vypadá to tady trošku jako ve Vatikánu v Římě. Tady to je ta hlavní budova, vlastně ten klášter nebo kostel, ve kterém se vlastně dějou ty bohoslužby. A celá ta plaza nebo celý to takový to náměstí, tak to je vlastně takhle ohromný. Tam takhle můžete vidět, jak jdou po kolenou. To jsou ty největší věřící. To byla taková rychlá zastávka tady ve Fátimě a teďka se pojedeme podívat na pláž nebo do městečka Nazaré, kde půjdeme na pláž a tam by měly být, ne sice v tomhle období, ale v zimním období, tam jsou jedny z největších vln na světě. Tak se na to a proč se dělají vlastně? A dělají se kvůli tomu, že kolem portugalského pobřeží, tady na té západní straně, je vlastně 240 km dlouhý kanion a vlastně tam se tvoří ty vlny. Je to pro jedna z nejlepších pláží na surfování v celé Evropě. Tak jsme dorazili do Nazaré na ty ohromné vlny se podívat a je tady ohromná pláž a nikdo skoro na ní není. V zimním období tady jsou prý vlny, které jsou velký třeba 15 až 20 metrů. Konalo se tady dokonce i mistrovství v surfingu. Nádherný.
A naší další zastávkou je městečko Obidos, což je město středověký se zachovalýma hradbama. A Verča se tady objednala místní likér, třešňovej. Je to střešniček a je to v čokoládě. Je to vlastně v čokoládovém kalichu, takhle. Mohli jsme si vybrat, jestli chceme hnědou čokoládu nebo bílou. Tak jdem na to. Mňam. Dobrý. Tak to je hodně dobrý. Je to lepší jak to minule? Jako než ty vajíčka? Jo. No tak to rozhodně. A jako mňam, to je dobrý. To je sladoučký, ale jako likér, no, silný. Co mě se chtěla říct a nejen co. Jo, už vím, že to je tradiční pro to Obidos. No. To jsi už říkal? Pro tohle modrý město. Tak Deno už to jde taky vyzkoušet. Počkej, projede auto. Deno už ty to držíš v kalíšku. Je to moc dobrý. Jo, ty tak na shot. Teda. Mě to nechutná. Tobě to nechutná. Ty jo, tak mi to nech. Čokoláda je dobrá, ale. Čokoláda je. Tohle město Obidos ve 12. století dostala portugalská královna Isabela jako svatební dar. To město je takhle obklopený v těch hradbách a to nikde jinde v Portugalsku není, takže to je vlastně klenot Portugalska. Tady to je to jediné město s hradbama, s takhle zachovalýma hradbama v celém Portugalsku. Mě tohle trošku připomíná italský San Gimignano v Toskánsku. Taky to bylo takhle podobný. Celý kamenný, výhled takhle do polí. Podívat tady do místních uliček a jdeme udělat nějaký krásný Instagramy. Hele, ten krásný výhled, jak máme tak ze zhora. Tady v Obidos je jedna hlavní třída, kde jsou všichni turisti, ale jakmile se dostanete z té cesty, tak tady to máte úplně sami pro sebe. My jsme teďka tady přišli takhle po tu hlavní třídu a ty ulice vypadají prostě takhle úplně prázdný. To bylo město Obidos a teďka další zastávka bude Peniš, což je asi 25 km tady odsaď. Tak jsme dorazili na pláž tady v Peniš a ta pláž je teda ohromná. Tak já musím říct, že za mě tady to je ta nejledovější voda, ve který jsem kdy byl. To je tak strašně studený. Je hrozný. My jsme si mysleli, jak buchví se tady nevykoupem, ale musíme si prostě počkat až na to jižní pobřeží. Tam ta voda má být daleko teplejší než tady tam na tom severu. Protože tady to je úplně, to je ledárna, to je neuvěřitelný. Ono zas nejde o to, že to je tak studený, ale jde o to, že se tam nezaplaveš nebo nic, jelikož tam jsou ty vlny, že jo? Tak, uděláme takový malý shrnutí, co jsme zatím všechno navštívili. Takže kdybyste někdo plánoval třeba dovolenou tady v Portugalsku a nevíte prostě co začít nebo kde začít a přemýšlíte o tom, že byste třeba letěli jenom do Faro nebo do Lisabonu, tak můžete mít další variantu, letět třeba například do Porta. Já vím, že ty letenky z Čech tam nejsou až tak častý jako třeba do toho Lisabonu. Tak my vám aspoň ukážeme nebo vám tady popíšeme, jak jsme projeli zatím do trasu teď. Takže první den jsme dělali vlastně Porto. Porto. My jsme dělali tak. Druhý den jsme dělali ten Porto. No, pak jsme dělali ten kostel u té Bragy, ten Bom Jesus, tam byly vlastně ty schody, které jste viděli s těma sochama. Ty byly úplně, tam to bylo nádherný. A pak jsme vlastně bydleli v tom Guamareš, což je vlastně, tam se vlastně zrodilo to Portugalsko. Pak další den jsme vlastně jeli dál na jih, byli v těch portugalských Benátkách, pak jsme byli na pláži Costa Nova. Pláž Costa Nova, tam byly ty barevné baráčky a potom... A potom ubytování přece v tom... V Coimbře vlastně, v tom univerzitním městě v Coimbře. A to je zatím všechno, co jsme vlastně udělali. Dneska jsme pokračovali do Fátimy, což je to poutní místo. Tam jste se jenom zastavili vlastně na to? To je všechno, pokud nejste věřící, tak prostě jenom jestli to chcete vidět, tak doporučuji tak půl hodiny na to, prostě se vám jenom projít. Zážitek byl to, jak tam všechno chodí po těch kolenech. Jako je to dobrý to vidět, no. Je to hodně dobrý to vidět.
zajímavý. Potom jsme vlastně byli Obidos, což je to městečko v těch hradbách. A teďka jsme tady na Peniš, tohle všechno můžete udělat prostě v jeden den. My máme ještě jednu zastávku tady potom, což bude město Mafra. No počkej, po Fátimě jsme ještě někam jeli. Fátima, na Nazaré jsme jeli. Jo, vlastně na Nazaré jsme byli, jsme úplně zapomněli. Ohromná pláž Nazaré, tam jsou ty největší vlny v celém Portugalsku. Jedny z největších na světě. Ale jenom zimně. Ale jenom v zimním období, no. Ale prostě tohle všechno můžete úplně nádherně projet za jeden den, protože tady jsou krásné silnice všude, jsou tady super dálnice a ve finále z každého toho místa do toho dalšího místa to je třeba 50 minut cesty. No a vlastně po tady tom Peniš, až projedeme, že se chceme podívat na další pláže, tak jedeme do Mafry? Mafra, no, Mafra se jmenuje. Vychodit si tam taky jenom něco, málo? No, to bude jen taková zastávka na půl hodiny, na hodinu maximálně a vlastně pak pokračujeme do Sintry, kde jsme ubytovaný na Ibizu na dalším hotelu. A Sintru procházíme zítra. Musíme se posunout! Sakra! Ty, až ti zůstaně nohy! A ještě než pojedeme na naší poslední zastávku dneska do toho města Mafra, tak jsme se zastavili ještě tady v Peniš na útesech. A vlastně je to taková evropská Havaj, mně to přijde všechno, viď? Všude surfaři, ohromné vlny, takhle prostě kamenný pobřeží. To je krásný! Jsem královna světa! Po další hodině cesty jsme přejeli do města Mafra. Už jsme nedaleko Lisabonu teďka. My jsme ještě stihli poslední světlo, než zapadne sluníčko. A vlastně přejeli jsme se jenom kvůli tady té budově, že si to prostě chceme vyfotit. A tahle budova je královský palác, je to zároveň klášter a kostel. A je to jedna z největších staveb v celém Portugalsku.